Vítejte na semináři o IPv6, takové tradiční akci, kterou tady pořádáme už vlastně od roku 2016, čili čtvrtým rokem, po každé 6. června, protože to jsou ty dvě šestky, tak předem upozorňuji, že příští rok 6. června určitě nebude, to bude sobota. V sobotu takovouhle akci neděláme. Rovnou řeknu, že bude to pravděpodobně 4. června, ale samozřejmě ještě nevíme, ale klidně si dejte do kalendáře 4. června 2020. Bychom se tady mohli znovu sejít. A to je docela dobrý začátek, ne? Na začátek něco o sdružení CESnet. Tady takový tradiční obrázek, který já vždycky ukazuju, to znamená, sdružení CESnet je sdružení provozující národní síť vědy a výzkumy, takzvanou e-infrastrukturu CESnet, která propojuje všechny univerzitní města v Česku se sdružením veřejných vysokých škol a Akademie věd. No a kromě toho děláme spoustu věcí kolem. Tady jsou některé naše projekty ještě se starými logy, dneska už mají všechny nová loga, ale jaksi jsem se nedostal pořád tomu to předělat. To znamená projekty jako EduRoam, EduID.cz pro jednotnou identitu a vlastně správu nějaké federace identit, certifikační služby taky, oddělení bezpečnosti, které má bezpečnostní tým CESnet-CERS, nejstarší akreditovaný, už má přes 15 let, forenzní laboratoř, která se zabývá analýzou malwareu, penetrační testování, Mentat Warden software open source, který vyvíjíme pro správu bezpečnostních incidentů. No a pak taky samozřejmě se staráme o náročné výpočty, takže Metacentrum je projekt, který koordinuje gridové počítání v rámci České republiky. A protože ty výpočty generují spoustu dat, tak máme tam datová úložiště speciální oddělení, které se zabývá ukládání velkého množství dat. No a mimo to taky děláme takové nějaké další projekty, jako třeba open source project, který se jmenuje UltraGrid, který slouží k nízkolatenčním videopřenosům ve vysokém rozlišení. Je to open source, běží to na Linuxu, běží to na Windows, běží to na dalších platformách a stačí vám k tomu takovému streamování ve 4K lepší herní notebook dneska. Docela zajímavá věc. Tak, důležitá informace o dnešním dnu. Dnes je to přesně 35 let, co byla vydána legendární hra Tetris. Takže z toho důvodu logo dnešní akce vypadá takhle. Já jsem se teda dozvěděl až v pondělí, takže to bylo takové jako narychlo, ale myslím si, že nakonec je to dobré, že se můžeme takhle připomenout. Takže jednak se můžeme dneska ohlížet do minulosti, jak vypadaly počítače v roce 1984, na kterém vyšel Tetris. Pokud jen tak na Rootově vyšla zprávička, kde je odkaz na webový emulátor, kde si to můžete zahrát, doporučuji pustit si i zvuk, protože ten zvuk je velmi autentický. Ano, ale už nemusíte vlastně celý zbytek nedávat pozor. Tak. Pracovní skupina IPv6 v rámci komunity CESnet stále existuje, ale v zásadě bych řekl, že moc práce se v ní nedělá. Existuje mailing list, do kterého přišel mail naposledy asi před 3 lety. Takže dá se říct, že my v CESnetu máme hotovo. Každý, kdo chtěl implementovat IPv6, tak ji implementoval. Produkčně nám běží na páteřní síti od roku 2004, takže nějakých 15 let. No, ale jak víte, tak stejně jako pořád ještě nejsme tam, abychom si mohli říct, že máme s IPv6 všechno hotovo, jako že bychom nepotřebovali dále IPv4 a že bychom se bez toho obešli. Proto vlastně pořádáme tyhle ty akce, jako je tahle. Na tuhle se zaregistrovalo 196 návštěvníků, tak já vám za to děkuji. Jak jsem říkal, je to 4. ročník. Opět jsme měli veřejné call for papers, takže jsme vlastně nikoho jsme nezvali, nebo původně jsme nikoho nezvali, čekali jsme, jestli se někdo ozve, že by chtěl vystoupit a něco přednést o tom, jakým způsobem se potýká s nasazováním IPv6 nebo s nedostatkem IPv4 adres. Ozval se v zásadě jeden, pak asi další dva, a pak zbytek se nějakým způsobem musel donutit k tomu, takže tímto vás vyzývám, protože taková věc bude určitě příští rok, pokud si myslíte, že byste mohli nějakým způsobem obohatit nebo si jenom udělat reklamu, prostě říct, my máme IPv6 ve své síti, takhle jsme to nasadili. Vždycky je dobré se přihlásit, protože jenom tím, kdo se přihlásí, tím to ovlivní to, jak bude vypadat program. Opět se nám tady sešla většina začátečníků, aspoň teda, co tvrdíte při té registraci. Opět máme přímý přenos a záznam. Doufejme, že se nic nerozbije a že to
bude fungovat až do konce dne. Opět tady máme možnost pokládat dotazy, bude záznam, ano, pomocí Slido. To znamená, můžete na slido.do/ipv6day zadat dotaz a nemusíte se tím pádem hlásit. A samozřejmě můžete se i hlásit a položit dotaz na mikrofon, to tady taky dokážeme zařídit. No a když budete chtít tweetovat, tak tweetujte IPv6day. Teď nevím, jestli malé D nebo velké D, asi na tom nezáleží. Tak, tady je vidět vývoj zaregistrovaných účastníků. Vidíte, že nám to trošku, řekněme, stagnuje. Tak nevím, jestli je v pořádku říct, že se odrážíme od dna. Uvidíme, jak to dopadne příští rok, jestli teda bude nějaký příští rok. Hold, já si osobně přikládám k tomu to, že jako v roce 2017 tady byla přednáška od UPC, které zavádělo IPv6 a ta podle mě přitáhla majoritu těch návštěvníků. Nicméně, jak vidíte, tak letošní ročník jako je zdaleka jako nejnižší, co týče účasti, což zase může mít pozitivní efekt, že třeba tady budeme mít lepší vzduch a tak, protože samozřejmě ta posluchárna sice má kapacitu 300 lidí, ale nepočítá se s tím, že sem 300 lidí přijde. Tady jsou ty znalosti, jak vidíte, v podstatě od loňska žádná zásadní změna. Dá se říct, že to vypadá úplně stejně, ten koláčový graf, to znamená 5% expertů, 38% pokročilých a 55% začátečníků. Zase jsem se podíval na metadata, takže jsem vlezl na web server, kde se jste registrovali, a koukal jsem se, jako kdo se zaregistroval přes IPv4 a kdo přes IPv6, tak je to pořád takové, jakože přes tu IPv6 nic moc, ale zase na druhou stranu 13%, to není úplně nula. To znamená, vidíte, že nějaký provoz přes tu IPv6 reálně teče. Doprovodný program, už je to v zásadě taková tradice, je tady Turis Omnia, na kterém běží IPv6 only síť, tamhle je napsaný přihlašovací údaje pro seminár -IPv6, nebo případně v pásmu 2,4 GHz je to ten 2,4/2019. Případně je tady ještě, kdybyste chtěli vyzkoušet, tak je tady ještě EduRoam -nad 6,4, to je té samé Omnie. No a pak je tady samozřejmě EduRoam místní, fakultní, to znamená, ten zase bude IPv4 only, takže si můžete vybrat buď IPv6 nebo IPv4, ale ne obojí dohromady. V podstatě, pokud jste byli loni, tak nic se nemění. Je tam Taiga pro bezestavový překlad IPv6 na IPv4, je tam NodeDNS Resolver, ve kterém běží DNS64, je tam nastavená aktivace klientů, mělo by to fungovat. Má tady někdo Apple a připojil se? Nefunguje. Už zase, no. No, to je prostě tradiční problém. Dobře, spravím to hned, co se dostanu počítači. Nebo spravím, workarounduju to. Podle mě je problém v tom Apple, ale nedokázal jsem to nějakým způsobem zařídit, aby to opravili za tu dobu. Příští rok možná. Uvidíme. Budeme čekat, jestli to ten Apple sám spraví třeba. Tady jsou ještě nějaké statistiky z loňska, tak uvidíme, jak se nám to povede letos. Vidíte, že je docela optimistické, že jakmile vypnete IPv4, tak ten provoz po IPv6 docela vyroste, takže tady vlastně loni byla většina provozu odbavená po IPv6 a jenom menšina. Někdo teda odpoledne, to vidíte, že tady někdo odpoledne jako začal sabotovat a posílat a táhat nějaký velký objem dat přes IPv4, ale jinak celou dobu IPv6 dominovala. Uvidíme, jak to bude letos. A důležitá věc, vyšlo čtvrté vydání knihy o IPv6. Knihu napsal Pavel Satrapa, což je mimo jiné člen představenstva CESnetu a taky samozřejmě jako působí na Technické univerzitě v Liberci a taky píše knihy, které jsou velmi zajímavé, velmi čtivé, velmi vtipné většinou a tohle to není výjimka. Bohužel čtvrtky jsou zároveň dny, kdy se schází představenstvo CESnetu, takže Pavel Satrapa tu teď není, ale přijde odpoledne a na konci dne máme v programu přednášku o tom, vlastně, co je v té knize nového a logicky tu knihu si taky můžete koupit před sálí, je to vlastně úplně první možnost si koupit, protože dnes jako oficiálně vyšla a máte tedy možnost si ji nechat případně podepsat přímo od autora, takže doporučuji. Ale nebo samozřejmě, pokud chcete šetřit, tak máte k dispozici možnost stáhnout si na knihy nic.cz v elektronické podobě už teď. Již včera, ano.
Tohle je vlastně zase stejné z loňska, pokud jste náhodou v loni nebyli nebo máte nějaké nové zařízení, můžete vyzkoušet, zase mě bude zajímat docela jako vaše odpovědi. Jde o to, když se připojíte mobilem k té síti, která je IPv6 only, jak dobře vám to bude fungovat, jestli to bude fungovat jako úplně dobře, nebo jestli tam budou nějaké drobné problémy, což zjistíte na té adrese 46xlat.idem.cz, je dotazník, kde je napsáno, co máte udělat a co máte vyplnit. Taky jsem loni říkal o nástroji NAT64Check, což je nástroj na testování, právě automatizované testování webových stránek na NAT64. Tenhle ten projekt se vyvinul něco trochu lepšího, funguje lépe, ale zároveň bohužel nemá kdo se o něj starat. Takže tady vyzývám, jestli někdo máte zkušenosti třeba s Djangem, je to aplikace v Pythonu napsaná v Djangu, a je to open source, je to na GitHubu a říkáte si, že by bylo fajn se na tom podílet, tak doporučuji kontaktovat Sandra Stefana, což je jeden ze dvou autorů, který takhle vyzval, že prostě schání pomoc. Takže tohle rozhodně tady říkám, a jednak abyste věděli o tom nástroji, že existuje, abyste věděli, že když nám náhodou nebude fungovat, tak že byste to mohli třeba přiložit k ruku k dílu, aby fungoval všem lépe. Tenhle slide je prázdný, a to proto, že do Lightning Talk se nám letos nikdo nepřihlásil, ale ještě pořád to není nic ztraceno, přeci jenom je to až odpoledne a je to pouze 10 minut, na to vám stačí 2-3 slidy, anebo ani žádné slidy klidně, takže dávám tady prostor. Ještě pořád se můžete přihlásit a něco říct tady ideálně o IPv6 během 10 minut odpoledne. Pokud ne, bude nějaký náhradní program, nebojte se. No a poslední věc, pravidlo Pacmana, když diskutujete na chodbě, vždycky nechte místo pro jednoho dalšího diskutéra, abyste byli otevřená komunita, abyste prostě nevylučovali nikoho ze sebe. Tak, to je ode mě na úvod úplně všechno.